Přátelé, já vás vítám opět u dnešního tréninkového videa s Pepou Květoněm. Ahoj, zdravím. Po dlouhé době se vlastně vidíme. Pojďme to shrnout, proč jsme se dlouho neviděli, co se ti dělo, co se bude dít, co je novýho a jaký jsou plány. Dělo se vlastně to, že jsem měl zranění, natrhnul jsem si prsní sval. Hodně jsem si ho natrhnul, takže jsem vlastně prsa, vlastně celý hřebík jsem vůbec nemohl cvičit. A to je, samozřejmě jsme závody zrušili jsme Brazílii, zrušili jsme Detroit, protože s tím nešlo nic dělat a vlastně po nějaké době jsem začal cvičit nohy aspoň, tak jsem cvičil třikrát týdně nohy a teď jsme se vlastně rozhodli, se mi to začalo trošku zlepšovat, i jsem byl, dneska jsem tady byl v Bílicích na Sonu ještě, tak mi tam jako řekli trošku dobrý zprávy, takže se můžu možná maličko do toho trošku opřít. A jsme se vlastně rozhodli, že pojedeme na New York Pro. Ten New York je furt prostě ta cesta teda. Jo, furt tam chceme jít, teď je to nějakých 6 týdnů zhruba, takže máme v plánu tam jít a chceme ještě tam v Americe zůstat a dát hned potom je další víkend Kalifornie. Takže tyhle ty dva závody a pak konec už, jo. Jako taky chvíli jsem to chtěl zdát, ale jakoby nemám to povaze a už jsem do té přípravy investoval jakoby tolik času a energie, i když to letos vůbec nešlo. Prostě podle plánu furt se něco sralo, když to řeknu takhle. Takže chci aspoň nějaký to zadosti učení a aspoň na tu stage víc. No. A co nás dneska čeká za trénink? Co budeme cvičit? Dneska pojedeme hamstring a tricák. Hamstring pojedeme na začátek, tricák na konec. A bude takový rychlejší trénink. Potřebuji být brzo doma, takže... Naboucháme to tam. Nohy furt se snažíš teda zlepšit. Jo, teď jsem je cvičil vlastně třikrát týdně a teď zase jsem přišel na dvakrát a zase trénuji víc hořejšek teďka, což už mi to prso mi to dovolí trochu, takže ještě to nejde 100%, ale snažím se nějak, takže uvidíme. Já jsem nikdy necvičil hamstring tricák, takže si to vyzkouším s tebou poprvý a jsem zvědavý, co teda budem. Pojedu podle tebe. Pojedeme bomby. We'll be right back.
Takže první cvik jsme měli zakopávání vlastně v leže. Já ho jezdím vždycky, že jedu 3 série, takový rozcvičovací, ty jedu po 20 opakování s lehkou váhou, pomalý opakování a pak jedu 3 brutálně těžké série, kde to fakt nahulím a pak jedu zase ještě jednu sérii zase s lehkou váhou do kontrakce. Jo. Dneska tady to zakopávání moc nesedí, takže to nebylo úplně ono. A pak jsme chtěli zase na to zakopávání v sedě. To cvičím teďka často, to mi strašně dobře funguje, ale tady to je nějaký rozbitý. Tady jsme museli improvizovat a to, že jsme si dali vlastně, lehnete si na břicho, jednu ručku mezi nohy a jdete jakoby takový zakopávání s jednou ručkou a potom jedeme tady leg press. To je super série, kde vlastně máte nohy úplně naširoko a jedete jakoby prostě jaký pohybem, stringem, to uvidíte na tom videu. Ale jde o to primárně, abyste tlačili jenom do těch hamstringů. Takže tady odjedeme 3 série a pak půjdeme na lehký mrtvoly a na zadek ještě. Tak hamstring mám docvičený, dneska mám to úplně moc nesedlo. Každý den není posvícení. To je zrovna ten den, kdy to prostě nejde. No, jednak to bylo, jsem chtěl nejde nějak jet ten trénink podle nějakého plánu, ale teď nám do toho neseděly ty stroje, takže jsme trošku improvizovali. Nakonec ta hamstring cítím dobře, ale nebylo to úplně ono. A jsem mi taky tohle, to je můj kolikátý, 5. trénink za sebou. A vlastně zítra mám volno, takže tenhle ten trénink už je takový hodně na sílu, ale musí to být. Takže teď nás čeká vlastně tricák. Tu pojedeme jeden hlavní cvik a jeden superset. Tam to prostě nabombíme, co to půjde a konec za toho, žádný vymýšlení. Teď jsme jeli vlastně mrtvoly. Já jsem jel snad tyhle možná po třech měsících. I tady k tomu nebyly úplně optimální ty, jsme tady zvedali prostě na gumové podrážce, což taky není úplně ideální. Při té těžší váze už jsem tam cítil, ale něco jsme tam dali, tak snad se to počítá. Teď jdem na tricák, snad se nám zlepší nálada. Ten začátek nám trošku vzal vítr z plachet, ale jdeme to odsvičit. Hlavně, že tu jsme. Jdeme na to.
Přátelé, máme konec tréninku. My jsme rádi, že jste to dokoukali, že jste to vydrželi dneska. Takový trošku utrápený trénink. Chybilo nám tam takový to, když cvičíme ten testosteron trošku a ty váhy a tak dále. Ten chybí době od narození. Ne, ale je to pravda, bylo to dneska takový utáhný. Ale odjeli jsme jako to. Jako něco jsme odjeli, ale chyběla tam ta agrese, no. Takže, ale i takový tréninky jsou. I takový jsou, i takové dny jsou. Ale co se změnilo u tebe v tréninku, když teď jsi v dietě? Asi se to hodně odvíjí od toho zranění, viď? Ani se tak nezměnilo kvůli té dietě, ale kvůli tomu zranění. Vlastně nemůžu jet ten hořešek tak, jak jsem to jezdil dřív. Prostě hodně výbušný opakování a jet prostě ty extrémně těžké váhy. Musím teďka jezdit jakoby lehčí opakování, víc sérií, větší kontrakce a takový to cvičení pro šmrdlačky. Ne, takový to cvičení, co mě moc nebaví, ale musím to nějak vydržet teďka. Ale už cítím jako každým tréninkem, že se i ty váhy můžou zvětšovat, že už mě to tolik nelituje. A cítí se v tom jistější, ne? Tak, přesně tak, no. A ty máš teď kolik kilo? Já vím, že minulý rok jsme mapovali, tak aby jsme to mohli porovnat. Jo, hele, já mám teď 127 asi, ale je to takový, nemůžu to srovnat s tou loňskou přípravou, protože loni to šlo všechno po drátkách, letos to je takový celý jinačí, ale doufám, že se to ještě nějak zlomí a máme furt nějakých 6 týdnů, takže když všechno pošlápe tak, jak má, tak se s tím ještě dá něco udělat. Takže teď je vlastně 6 týdnů do toho New Yorku. Jo. A pak hned tam zůstanete a ještě zkusíte tu Kalifornii, no. Tam na toho New Yorku jdou docela velký jména, takže aspoň můžeš se prostě stoupnout na prchna fakt třeba s Nickem Walkerem a tak dále. Jo, letos to bude nabitý. Měly být nabitý i ty soutěže, na které jsem chtěl předtím, tu Brazílii a ten Detroit, a ze spoustu těch soutěží se odhlásili dobrý borci, že kvůli nestíhají nebo takovýhle věci, takže mě to trošku mrzí, že jsem tyhle dvě soutěže nestihl, protože se tam respektive mohlo udělat nějaký pěkný místo, takže takhle budu mít jenom dvě šance a ta konkurence tam bude velká. No, pak to určitě zase něco spácháme, já si myslím, že bychom teď měli začít trošku víc a budeme informovat, protože čím více to bude blížit k těm závodu, tím samozřejmě bude lézt ta forma. Přesně tak, my jsme ani... A snad už se dáš nějak do pohody, bude to lepší a můžou diváci se těšit už na pořádně zase zpátky toho Pepu takového, jak ho znají. My jsme ani dneska jsme tady na formu nekoukali, protože tady je fakt hodně špatný světlo. Jsou tady vlastně ty světla potažený v černou, můžem třeba zase až černou folii, aby tady nebylo takový horko, takže to světlo tady úplně není ideální. Takže až příště budeme v jiném fitku, tak tam určitě dáme už nějaký pozdeň, tak vidíte, jak se to hlo. OK, pokud chcete podpořit Pepu, tak u nás na kulturistika.com kupujte produkty One Life, máš tam proteináky, Valhalu, kreatin, s čím to je, s BCAčkama nebo citrulinem? Kreatin s citrulinem a BCAčka s glutaminem. A vlastně Valhalla, ten nakopávač, to je top. Možná je to tím, jsme měli vlastně vždycky rituál, že když jsme se sešli, tak jsme dali na trénink Valhalla, dneska jsme to nedali a taky to tak vypadalo. Vidíte to, takhle vypadá trénink bez nakopávače. Ne, ale prostě nebylo to ončo. Snad vám to nebude vadit, snad i tak si myslím, že můžete vyzkoušet to na trénink, který vám napíšu do článku na webu kulturistika.com. Sledujte e-shop a magazín, Pepu, mě, všechno, podpořte lajkama, srdíčkama, komentářema. Budeme rádi za každý dosah. A vidíme se v příštím díle zase. Určitě. Tak jo, mějte se zatím, ahoj. Peace, aloha.